ČSSD je zoufalá a pan Sobotka z Baběle vlastně utíká z boje, protože mohli jsme se střetnout před volební kampaní a mohli rozhodnout občané o tom, že kdo měl pravdu, či si máme co vyříkat, protože on je skutečně člověk, který zná jenom podrazy, nedrží slovo, je to intrigán a samozřejmě ty lidi, kteří ho mají nahradit, nejsou na tom o nic lépe, jako pan Zaorálek je vlastně zakladatel Občanského fóra, 27 let v politice, člověk neuvěřitelný žvanil, demagog, který sice ničemu nerozumí, ale všechno je schopný okomentovat a okecat. V rámci vlastně ty krize brutálně lhal, prostě lhal a je to bezpáteřní člověk úplně stejně jak Sobotka a pan Chovanec samozřejmě to je zase člověk, který brutálně zneužívá moc ministra vnitra, popravil vlastně ten policejní útvar a tahle trojka vlastně ovládla sociální demokracii. Moje zkušenosti z ČSSD ve vládě jsou, že je to skutečně klientelistická, skorumpovaná parta lidí, která ovládla tu stranu a vlastně ty, kteří jsou asi poctiví a jsou tam někde dole, tak nemají zatím možnost to změnit. Já myslím, že lidi musí pochopit, že tyhle lidi, kteří vedou ČSSD, musí spryč a pokud ČSSD chce něco se změnit a vlastně se nějak distancovat od toho jejich chování klientelisticko-korupčního, tak potřebuje obrodu ty strany.